Měl jsem jasno v tom, že nechci po škole zůstat doma, ale že chci opravdu cestovat, poznávat a ačkoliv to zní velmi sobecky, dal jsem Peťovci dvě možnosti. Pojedeme spolu nebo pojedu sám. Když mi řekla, že je ochotná všeho tady se vzdát jen kvůli mně, opustit svou rodinu a přátele a odjet se mnou, byl jsem si téměř jist, že je pro života pravá a že se jednou snad stane mojí ženou. Moc chci poděkovat svědkům a vlastně všem, kteří přijali naše pozvání a sdílí dnešní den s námi. Především chci ale poděkovat svým rodičům, kteří pro mne vždy byli a nadále jsou obrovskou inspirací. Maminko a tatínku, děkuji za to, jaký jste a jak jste nás vychovali. Jste ti nejlepší rodič na světě. Chci tady jako nesmírně poděkovat za krásné chvíle strávené spolu. Omlouvám se. A snad to bude takhle pokračovat, že opravdu zůstaneme spolu. Děkuji. Když jsem potom Peťku poprvé uviděl, řekl jsem si, páni, tohle je kus. Ale nejenom to. Jak čas plynul, poznal jsem, že Kája už jinou holku nikdy chtít nebude. Peťo, jsi nejenom báječná, chytrá a starostlivá, ale co je nejdůležitější, děláš mého kamaráda šťastného způsobem, který mu já nikdy nemohl dopřát.